Ahoj přátelé, dneska trochu netradičně z auta, ale k kontrolce taky dostaneme. Jedeme tady s Romanem, čau. Čau. Jedeme pro novou motorku. Sezona je na spadnutí a Roman si objednal už na konci loňského roku motorku novou a vlastně teď jedu s ním ji vyzvednout, podělit se o první radosti, protože doma asi moc radosti nebude z toho. Ale jo, bude pěkná, takže jedeme pro ní. Máme to kousek na štěstí, takže původně jsem myslel, že bude na motorce, ale máme to kousek, takže nechtěl jsem mi taky kvůli tomu kousku vytovat motorku do garáže, takže jedeme autem. Za chvíli tam budeme, takže uvidíte. No a jsme tady. Převáděcí vozy. A tam mě už krasavice bude uvnitř asi. Připravená. Takže vybral si Roman BMW GSO. Co? Abych nebyl málo. Ale jo, budeš spokojený, já myslím. To doufám, ne? Jo, určitě. Jdeme na to. Taky tady máme krasavici. Triple back. No je to hezký. Hele, každá dva motorka je hezká. Co? Je hezká, je velký. No jo, to ti bude slušet, hele. Je to pěkný, jak je to nový, tak je to pěkný. Jo. No a jsou tam ty Anakiny, ty Micheliny, ty gumy. Protože no. Přehodili, tam nebyly, ne? Jo. Tady, jaký tam byly? Jaký jsou? Pak se taky foť, kolik má kilometrů, jak je nová. No, já měl nulu. A tady, co kluci říkali, tak měl tak kilometrů měl. Tak? No, uvidíš, co to zapne. Tak triple black a v té variantě černý gumy, či gumy, černí rávky, je taky hezký teda. Většinou jsem viděl zlatý rávky, ale já bych se osobně taky vybral ty černý, ty se mi líbí víc na tom. No, drátěný pety. Je to pěkný, no. Jak je to nový, tak je to hezký. Tak se podíváme tady i dál, ne? Tady teda Orbanovo GSO nový. Tady vedle taky. Taky pěkné letadlo tadyhle. Čistovka RR. Hodně karbonu v tom je. Ta cena taky slušná teda, jako. No ano. Tak to prostě je. Ale tady krásná motorka, Cruiser, 1800 motor, to musí být hrnce tady vnitř, ty válce. Jinak tady mají připraveno na jaro plno motorek. A to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 GS, tam se 750 vidím, tu se podívám ještě jaký. Tahle je pěkná, ta námořnická, ta je parádní. Ale, prodáno. Tata už je pryč, nebo bude brzo. Tak já sednu, probíhá předávání motorky, vysvětlování základní. Paráda. Počasí dneska přeje, takže se Romanovi pojede pěkně dneska, bude to dobrý. A tohle co? To taky je. To je 8 pade. A taky pěkná, ta tropy. To je pak hezká barva. Taková pěkná štíhlá motorka. To je pěkná taky tady.
A tady leta taky triple black, 7 pade. Vypadá pěkně. Když oni, ty dvě motorky jsou všechny hezký. S kuframa, ty má kufry má jiný. Tady silniční sportovní motorka, cesták takovej. Devítistovce, naháči. A jo, dalo bys to vybrat. Ale asi bych neměnil. Já si nechám moji KTM-ku a jsem spokojený. No a věc poslední tady na řídku je tempomat. Tempomat, když je zasunutá tato ta velká táčka na tu malou, takže si nejde hejmat. Tak jako kdyby tam nebyl, víš jo. Pěkně se zachumlejí. No, musím, ale no, teď je ještě teplo. Je, až pojdeš po větru, hele. Ale po větru, asi ne. To není vlaku tohleto, to je na vlaku. Hm? To je pěkná, no. Kam jedem, k tobě asi, viď? Takže první zážeh. Nemáš to rychlost, jo? Pěkně zvuk. Pěkně ševelí, ale. To tady je okružní dál na tu ke Sphinxu doprava doleva a chudro mě. No vida. Takže předání máme za sebou. První kilometr, teď si jede si domů a pak zajet a vyrazit. Dobrý, bylo to příjemný a zatím. Ahoj. Jak se tam leze? Mám klíče? Jo. Ježiš, mě bolí nohy. První dojmy? Jede pěkně. Jede pěkně. Tak to je fajn. Já moc nežrala. Měl tam 58 a mám tam 40... 49 nebo něco. 20 km. No víc, on tak je. No. O, tak osvíc, no. Dobrý. Tam musím slet. Lehký to není, viď? Lehký to na rovině. A je doma. Tak tady se rozlídni, tady budeš bydlet.